Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu J2. Začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Přečti sloupce. Dobře, budeme číst sloupce slov. Nejdříve je přečteme společně. Tak se připravte a jdeme číst. A já pája, já, jája, já, mája. Já. Druhý sloupeček. Jáma, jása, tu je. Moje, třetí sloupeček, pije, Lije, taje, seje. A poslední. Tají, jíme, soja, sejí. Výborně. Zvládli jsme celé cvičení, nyní přerušíte video, cvičení si ještě jednou dvakrát přečtete a přitom k obrázkům najděte a barevně označte vhodná slova. Potom se vraťte, budeme ještě číst a máme tady nějaké interaktivní cvičení. Takže přerušit video a označit obrázky a číst. Děkuji. Nejdříve se podíváme na ty obrázky. Takže tady vidím nějaký obrázek holčičky. Co jste k tomu vybrali? Poslouchám. No, ale tady se nějak různíte. První sloupeček a někdo říká první slovo, někdo druhé, slyším i třetí a někdo má i čtvrté. Počkat. A já. Pája, jája, mája. No jasný. Všechno to jsou jména dívek a my opravdu nevíme, nemůžeme poznat, podle čeho bychom to také poznali, o jakou dívku se jedná. Takže jste to mohli označit vlastně všechno. A podobně i ta druhá dívka. Také nevíme, podle čeho poznat, jestli je to ája, pája, jája nebo mája. Dobře. Tak tady to opravdu nemá jednoznačné řešení. Ale tady ten obrázek, to je jasný. Výborně. Druhý sloupeček, první slovo. Jáma. Jdeme dál. A tady, na to jsem zvědavý. Takže který sloupeček, koliká té slovo? Druhý sloupeček, třetí slovo tu je. Mhm. Tak, co dělá tahle holčička? Pije. A to najdu. Třetí sloupeček, první slovo. Dobře. A ještě jsem zvědavý. Na to sněhuláka. Co ten dělá? Jo, má tady takhle pod sebou už takovou loužičku, takže on ta je třetí sloupeček, třetí slovo. Pozor, někdo říká tají. To by zde museli být dva ti sněhuláci. To by platilo tají. Je jeden a ten taje. Výborně. Tak, máme tohle cvičení ještě zkontrolováno a sliboval jsem další čtení. Tak pojďme na to. bude to ubíhat. Aya Paya Yaya Maya Jama Jasa Tuje Moje. pie lie tie se TAI IME SOIA SEI Takže jsme si celé cvičení přečetli podle ubíhajícího textu. Musím vás pochválit, človám to. No a my také se seznamujeme s malými písmeny. Takže celé cvičení, kdo si na to troufá, můžeme přečíst ještě takhle malými písmeny nebudeme číst ale sloupečky, ale budeme číst řádky. Tak pojďme na to. Aja, jáma, pije, tají. Druhý řádek. Pája, jása, lije, jíme. Třetí. Jája, tuje, taje, soja. A závěrečný. Mája, moje, seje, sejí. Výborně. Takže kdo jste vydržel a sem, tak jste dokonale procvičili tohle cvičení.